fotbal. Jsi měl sexuální partner? Vždycky 8. Čau, nové. To jsou nějaký fotbalisti, vole, co kup... Co kopou, vole, tam za... FC Olomouc, ale... Určitě s týmem. S holkou. S týmem. S holkou. S týmem. Teď asi s holkou, no. S týmem, jednoznačně. Tým. S týmem. Asi s týmem. Tak půl na půl. Si to jde jedna jedna, takže... Pátek večer s týmem, sobota s holkou. Pátek s týmem, sobotu s holkou. Zotavovací den. No, před zápasem s týmem, ale když je volno, tak zajít si nějakou dobrou večer s holkou je taky dobrý. Podle mě žádný fotbalisty nezdají. Ne moc. No, myslím si, že některé jsou velice sympatické, pěkné. Kus od kusu. Některé nejsou špatný. Jedna z 50. Asi 3 nebo 4 ano. Jo, jo. Ze Sparty. Ze Sparty, jo, ze Slavie ne. Upřímně moc ne. Fotbalistky se mi nelíbí. Jasně, tak i fotbal hrajou hezký holky, krásný holky, takže určitě jsou tam holky, které se mi líbí. Hrají hodně už momentálně a jsou tam hezký holky. Ty, co ještě zůstali holkama, tak jo, ale jako takový ty, co už jsou typově jako víc kluci, jo, že bejska. Moc ne, přechodíme jak chlapy trošku. To jo, jako jsou pěkný některý, ale většina z nich jsou lesby, takže jako to je smůla. Ale jo, jsou pěkný některý. Některý jsou pěkný, ale většina jich je... Tady tohle tričko zkopil Daneček, podle mě. Spíš podobná chlapům. A mohl bys mít vztah s fotbalistkou? Jo, to je v klidu. Asi jo. Mohl. No tak pokud by to nebyla lesba, tak asi jo, no. Rozhodně. Jo, určitě. Jo, proč ne? V tom nevidím problém nějak. Jako asi jo. No jasně, já si myslím, že... že proč ne, to, že hraju hokej, fotbal, pro mě není žádný problém, že to baví, je to sport, který samozřejmě baví nejenom kluky, ale právě holky. Ne. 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 Určitě ne. Přijde mi to, že jsou jako chlapi trochu. Já teď jsem nad tím přemýšlel docela často, že jako kdybych si našel fotbalistku, tak by třeba hrála víš jak já, ty. To nedokážu říct, jakoby. Ale asi jako bych mohl mít, to záleží fakt na té holce, no, jaká je. Neviděl bych v tom problém, že hraje fotbal, když už bych s ní chtěl bejt, tak prostě chci s ní bejt kvůli tomu, jaká je. No. Tak jako nejde to vyloučit, ale jako mě se úplně jako by ten, já to respektuji, bych to podporoval, ale že by se mi nějak ty holky líbily, to se naříct nedá. Asi poslouchat ty keci, že jsi simulant. No, když jste špatný fotbalista. Asi když je špatná parta, tak to není úplně dobrý. Nejhorší je potom ta kritika, no, když se ti nedaří a se na druhou stranu tak, jak když je dobře, jak tě plácají ty lidi, tak potom řada těch samých lidí tě kritizujou a plivou na tebe. Tréninky v zimě na umělce. Jasně, jak náročný, hodně. Od 7 večer. Nenávidím. Mít strach z toho, že nedosáhneš toho, co jsi spřál. Takže že se zasekneš vlastně někde a nedotáhneš to daleko. Asi zranění obecně. Dal jsi tomu hodně tréninky, nechodil s klukama ven, nedělal z nic jiného a pak zničil nic tak a nic. Jakože to zabolí. Lidi tě poznávají a je to občas nepříjemný. Protekce některých lidí. Že nemá tolik toho volného času. Zabíjí to čas? Žádný dětství. Žrout času. Málo času. Že nemáš volný víkend vlastně, no. Jedeš 20 let bez víkendu, takže v tomhle to je jako náročný. Tyve, když dlouho nic neděláš a pak jdeš na zápas a týden chodíš jak na nejkačar, takže to je jako peklo. Na každej. Po každý. Jako musíš, jo. Co mi pak hraje líp, tak jako mě musí pomoct trochu. To, tak každý víkend. Když jako může přijít, tak ať přijde. Každý domácí. Na venkovní bych ji netáhl. Když kousek od Prahy, tak taky, ale když daleko, tak ne. 50 km je limit. Často by měla jezdit asi, jako podpora by měla jezdit častěji. No. Nemusí jako na každý, ale... To od zápas aspoň, když se hraje doma. No měla by chodit na každý, ale aspoň objeden by bylo ideální. Spíš záleží na ní, jako není to tak, že by si to vyžadoval, ale vždycky, když chtěla, tak byla zvaná, samozřejmě domácí zápasy hlavně. Na každý domácí by mohla. No tak je to asi na ní, ale tak když přijde, tak je to vždycky jako, těší mě to, že jo. Asi je mi to úplně jedno, bylo mi to úplně jedno. To je... Já bych asi jaké bylo jedno. Čau, píku. To je to dobře řekl Filip Grzda. Kamá jsem, jo a jo vlastně v tom minulý videu někdo řekl Andrew Tate, protože vlastně to byly osobnosti v
včera. Teď mi to došlo. Úplně na ní. Myslím, že manželka asi chodí, ale je to spíš na ní, já bych řekl pravdu. Protože ty zápasy jsou jednou týdně, tak aspoň jednou za měsíc. Kolik jsi měl sexuální partnerek? Vždycky 8. Kolik jsi měl sexuální partnerek? To je už říct, kurva. Tak to nevím. Tak to jsou přesně ty otázky, vole, které mám přemýšlí, že je nechceš, vole. 2, 4, 5, 6. 5 asi. 9. Kolem 10, 12. Jak jsi to úplně happy, člověk to prostě řekne. 5 asi. 9. Kolem 10, 12. Jako do 10, jestli to bylo? Ne. Dost. Říkali jsi, to jsou jednotky nebo desítky? Nebo stovky? Desítky. Desítky, ráno. To aby vyšlo 17, jo. Dejme tomu, že se budeme pohybovat v okolí čísla 20. Otázka, kámo, kolik jsi měl partnerek, jako těžká lež, no. 6. 6, kámo, krát 4, vole, možná minimálně. Aha. Vztah. Teď už vztah. Už jsem dospěl. Teď vztah. Momentálně. Jo, tak já řeknu ten vztah. Vztah. Super. Lžu. Teď asi jedna noc. Má holka plusový body, když jste mluví o fotbale, rozumí tomu? Jo. Samozřejmě. Jo, určitě. Určitě, jo. To žádný minusový body být nemůžu přece. Určitě ano. Tak trošku ano. Jo, určitě, určitě. Tak když neví offside, tak je konec automaticky. To taky nevím, body. Zaujme to. No, jako jo, ale jako nerad to probírám se ženama, tady ty svoje taktické věci, nebo tady ty věci, které prostě k tomu potřebuješ, tak jako možná rychle, jasně, ale že bych to do hloubky vůbec. Myslím si, že ne, jako o fotbale se s holkou jsem se nikdy nebavil. Asi ani ne. Tohle vůbec neřeším. Není to důležitý. Ne, určitě ne, jako to. Jako pro mě jsou hodnoty jinde než ve fotbale, jo. Tam to je spíš o zábavě, vole, než na nějakém filozofování. Jako určitě nějaký plusový bod tam je, ale není to nutný. Dostáš nudes? Ne. Ano. Tak pár jsem jich dostal už. No ale jako počkej, co beru jako dostáš nudes, jako že ti jen tak někdo je pošle, anebo že jim je pošle nějaká holka. Přeji že jim je pošle nějaká holka, tak to snad reálně pro mě každý z nich, ne? Někdy. Občas. Jo. Jako dostával jsem? Už ne. Teď už ne. Jednou za čas. No. Občas. Jako jo, teď už ne, ale jako dřív mi to chodilo. Jakdy? To mi psali i teploušové. Ne. Nedostává. A holky, pokračujte dál. To když jsou dobrý, tak nevadí, v žádném případě se nezlobím. Jako jo, v pohodě, rozvedem nějakou konverzaci o tom. Tak záleží. Já jsem to měl hodně rozlišný, takže těžko říct. Já si myslím, že to je prostě, nej, jako asi to není úplně normální, ale jako prostě puberta, tak to takový v pohodě. No. Spíš jako ve vztahu bych to nějak chápal, ale když toho člověka pomalu neznáš a přijde ti to od něj, tak je to takový divný. Ok, poslední, jaké máme závislosti? Benešovský chleba. Na tom jsem fakt závislá. Každý den si kupuju čerstvý benešovský chleba. Ten miluji. Asi na telefonu. Na mobile. Na sociálních sítích, no. Na Instagramu. Na telefonu. Na mobilu. Kamo, jak můžeš být zase na Instagramu? Co tam reálně doslova děláš? Co tam doslova děláš, kamo? Jako, co tam můžeš dělat po tom, co skoukneš storíčka? To mi chceš říct, jako někdo scrolluje posty, jak na Facebooku. A nebo jde na Reels a pak říká, že TikTok je sraška. Na mobilu. Na telefonu. Na telefonu, bohužel. Na telefonu. Asi na telefonu, bohužel. Na sociálních sítích a na čokoládě. Na sladkém. Jídlo. Na cukru. Na sladkém. Bramburky. To já ráda jim. Na hudbě. Na hudbě. Na hudbě, jídle, na sex. Sexu. Na sexu. Na sexu, jak kdo to řekl? Ne, tak to je hodně věcí, třeba čokoláda. Na přítelkyni. Na rodině. Osobní klid, prostor. Na uklízení. Asi na blízkých lidech. Na společnosti lidí. Potřebuji mít okolo sebe lidi. Nemůžu být pořád sama.
písničky a kamarádi. Na kamaráde. Na tom furt něco dělat. Na sportu. Asi na hokej. Na pohybu. Na sportování. Na sportě. Sport. Asi na pohybu. Sport. Sport. Na sportu. Na sportu. Na hrách. Na počítačových hrách. Na kotkách. CSko. Taky s klukama jako LOLko, to je zabíjející hra. League of Legends. Dám si jednu hru a pak to je několik hodin. Na tabáku. Asi na nikotinu. Na nikotinu. Na nikotinu. Na nikotinu. Asi na kouření. Tabáček. Na tabáku. Tabák. Mám rád tabák. Žvejkání. Žvejkací tabák. Cyberky. Když mám den, tak na velu. Tabák nedávám. Pivo. Alkohol. Mám no, poslední době na alkohol. Na kratomu. Jsem tam na alkoholu. Kratom, a na práce. Asi na práci. Kofein. Jo, na kafe, 100%. Jasně. Energetický nápoje. Jednoznačně Crazy Wolf.